Vážení snoubenci, přicházíte na toto krásné místo v přírodě, abyste si podali ruce na společnou cestu životem. Spojili své životy v pevný svazek a slíbili si trvalou věrnost a lásku jeden druhému. Hlavně na vás dvou bude záležet, zda si dokážete společným úsilím vytvořit přístav, klidné místo ve světě, domov pro sebe a svou rodinu. Štěstí nespočívá v bohatství a blahobytu, přepichu a pohodlí. Je především ve vás dvou. Ve vašem čestném a láskyplném jednání, ve vzájemné odobětavosti, snášelivosti a opravdovém pochopení, ve vernosti a odpuštění. Před mnoha lety ke mně přišla malá hubená holčička, ostřihaná na kluka jménem Monika, se slovy ahoj, nebudem se kamarádi. A je to až neuvěřitelné, že od té doby uplynulo krásných 25 let. Jsem nesmírně šťastná za to, že mám Moničku ve svém životě. Je to báječný, hodný a také střeštěný člověk, který je tu vždy za jakýchkoliv okolností pro vás. Můžete se kdykoliv na ní obrátit a říct jí i to, co byste nikomu jinému neřekli. Protože to během pár minut zase zapomene. Give me my first kiss. Crowded and fenced in a garden. Ribs hurting fast without pardon. So innocent. Like the first time. Like the first lies. Let there be light. Let there be light, let there be light. Give me the betrayer's kiss. Broken bread torn for the friendship. Nyní mi dovolte, abych vás požádal o vyslovení souhlasného prohlášení. Táži se vás, pane ženichu, zda chcete vstoupit do manželství se zde přítomnou paní Monikou Borníkovou. Ano. Táži se vás, nevěsto, zda chcete vstoupit do manželství se zde přítomným Danielem Hajkem. Ano. Úžasná a silná žena, která konečně našla svého, jak se říká, prince na bílém koni, Dana. Dan je člověk s obrovským srdcem, který, kdyby mohl, snese jí a dětem modré z nebe. Navzájem se doplňují a i přes všechny starosti jsou tu pořád jeden pro druhého. A tak to má být. Přeji vám, ať váš společný život je plný lásky, zdraví, štěstí, porozumění a každodenních radostí. Ať jste za dalších XXX let stále v ruku v ruce a pořád tak zamilovaní. Hodně štěstí na vaší společné cestě životem. Miluji vás, zlatíčka. Na závěr to nejdůležitější. Jsme tu navzájem pro sebe.
Mám tě moc rád. V těch dobrých i špatných chvílích si pomáháme. A přeju vám hodně štěstí. Ještě jednou, to se nespočítá. Tak už máme dva adepty. Hele, a třetí. Romane, našlo si nás to. Tak děkuji moc za spolupráci, přátelé, kdybyste... Takže tady to je vzkaz pro moje rodiče. Já jsem hrozně rád za to, jak jste mě vychovali. I za celý celkově můj život. Je to úplně skvělý. A jelikož já jsem hrozně rád a vím prostě, jak se snažili celkově u nás, my jsme měli cokoliv, co chceme, tak já chci zároveň hrozně poděkovat a poblahopřát. Protože vím, že jste se hledali, dokud jste si nenašli a už jak sobě fakt pasujete, takže jsem fakt rád, že jste se vzali a já vám přeju jen to nejlepší. Chcem tady jim vzkázat, prostě, že jsou nejlepší lidina, kterou jsem mohl dostat a fakt jsem rád, že jsem s nima. Fakt jsem rád, že mám takovýhle skvělý rodiče, bráchy a tak. Mám je hodně rád, jako fakt hodně. Tady je obří areál a jako ten obří areál je mám hodně rád. Někdy teda jako byly nervy, vím, že jste byli několikrát naštvaný, smutný, bylo to i pro vás hrozně těžký jako nikdy, ale vždycky vím, že jste to s náma zvládli, my se jste s náma dobře a vždycky jste to udělali nějak tak, aby jsme byli maximálně spokojený.
a šťastný a já z toho brutálně vážím, jakože strašně moc. A nejsem jediný, jako všichni tři brachové jsme na to hrozně rádi za vás, za celý svůj život. Jsem rád, že jsem v tuté rodině a ani bych to nechtěl vyměnit za žádný peníze, ani tak. Pro mě moje rodina má velkou hodnotu a prostě bych ji neprodal. Mami a tati, kolik práce vám to dalo, aby se ze mě stalo to, co se ze mě stalo?